Rescue Trailer prošel rozsáhlým testováním v armádním poligonu, kde byla ověřena jeho stabilita, odolnost a jízdní vlastnosti v extrémních podmínkách. Tažen za vojenskou Tatrou dosahoval rychlostí 20 až 50 km za hodinu, přičemž se přizpůsoboval různým typům terénu. Na zpevněných cestách dosáhl až 50 km za hodinu, zatímco v náročném terénu byla optimální rychlost mezi 20 a 35 km za hodinu. Stabilitu si udržel ve všech testovaných situacích. Při testech náklonu odolal bočnímu sklonu až 39,4 stupně a podélnému sklonu 32,8 stupně, což potvrzuje jeho odolnost proti převrácení i ve strmém terénu. Nízké těžiště a zesílený rám zajišťovaly stabilitu i při zatížení. Odpružení bylo testováno při průjezdu štěrkem, hlubokým blátem a nerovnostmi, přičemž účinně tlumilo rázy a minimalizovalo vibrace. Testovaná nosnost přívěsu byla 1900 kg, při které zůstal stabilní a nedošlo k žádným deformacím konstrukce. Brzdné testy potvrdily, že přívěs dokáže zastavit z 30 km za hodinu na 12 metrech, přičemž si zachoval plnou směrovou stabilitu. Manévrovatelnost byla ověřena testy ostrých zatáček, prudkých zrychlení a kontrolovaných smyků, kde prokázal vysokou ovladatelnost i v náročných podmínkách. Během dlouhodobých zátěžových testů nedošlo k žádným konstrukčním poruchám, deformacím ani uvolnění součástí. Výsledky potvrdily plnou shodu s vojenskými standardy odolnosti, což z přívěsu činí spolehlivé, odolné a připravené řešení pro vojenské i záchranné operace.